Dobrý den, jmenuji se Šárka Bauerová a pracuji jako sociální pracovník. Dneska se tady potkám s mým kolegou Markem, který dělá ve stejné organizaci jako já, a chceme vám říct pár rad a tipů. Například, když nebudete vědět, jak zaplatit nájem, překvapí vás vysoké ceny energií, nebudete mít z čeho zaplatit dětem obědy, a nebo si budete potřebovat sehnat zimní boty. Tak se s ním pojďme potkat. Čau, Marku. Čau. Hele, ráda tě vidím. Chtěla jsem se tě zeptat. Znám tady jednoho člověka, který má teď problém s nájmem, všude se navyšuje, nedoplatky na energie, nějaký místo, který bys mi mohl doporučit, kam ho jako poslat? To bych mu doporučil zajít buď na kontaktní místo pro bydlení, anebo na sociální odbor města. Tam ho můžou navázat na služby, které poskytují právní poradenství, dluhové poradenství, anebo přímo na sociální službu. Ten problém může být jakýhokoliv rázu, nemusí se týkat přímo nájmu nebo výše záloh na energie, může to být nějaký problém v rámci sousedství anebo konzultace ohledně právních náležitostí nájemní smlouvy. Prakticky to znamená prostě zavolat, domluvit si schůzku a tam už se s pracovníkem v klidu pobavit o situaci, která toho člověka trápí, a můžou společně najít řešení. Na každém sociálním odboru taky můžou sepsat žádost o sociální byt. No a co lidi, kteří mají kde bydlet, ale nemají vybavení bytu? No, v Čechách existují takzvané nábytkové banky, jsou v různých městech v České republice, a je to nějaký prostor, kam člověk přijde a může si vybrat jakýkoliv druh nábytku. Není to tak, že by tam přišel jen tak. Potřebuje nejdřív vyplnit formulář a ten se vyplňuje pouze se sociálním pracovníkem. Takže je důležitý, aby si došel třeba na sociální odbor a ten sociální pracovník na tom sociálním odboru mu pomohl tu žádost vyplnit. Potom od nábytkové banky dostane termín a v uvedený termín se dostaví do nábytkové banky. Jsou samozřejmě všechny zadarmo, je to přes darovací smlouvu, lidi to darovali lidem. Člověk se tam ale může vybrat i nádobí, talíře, hrnečky, židle, postele, bez matrace, ale postele tam jsou, a spoustu různých fajn věcí do domácnosti. Je fakt důležitý si říct, že se člověk nemusí vůbec bát zajít na ten sociální odbor. On to prostě člověk bez toho sociálního pracovníka neudělá, takže tam přijde a normálně se s tím úředníkem domluví. Není jako čeho se bát. Tak teď mám doma tu skříň, ale nemám finance na to ji naplnit. Je nějaká služba, která by mi mohla pomoct i s oblečením? Jasně. Takových služeb je v Česku spoustu. Lidé se můžou obrátit například na organizaci Šatník Nory Fridrichové, která je v Olešovicích, který cílí na matky samoživitelky, kde člověk může získat zimní, letní oblečení, boty, hračky pro děti. Ale pokud nejsou z Prahy, můžou využít jiné organizace a o nich se právě dozvědí na sociálním odboru města, ve kterém žijí. Nebo na stránkách mýdomov.cz. Pokud potřebujete prostředky na učební pomůcky pro děti, můžete zajít na úřad práce ve vašem městě. Sepíšete takzvanou žádost o mimořádně okamžitou pomoc, díky které získáte peníze na nákup školních pomůcek. Šárko, teďka extrémně rostou ceny potravin. Co může dělat člověk, který nemá dost peněz na to, aby si koupil základní potraviny? Od toho tady existují takzvané potravinové banky, je to ve více městech v České republice. Jsou to výdejny potravin, kam když člověk přijde, tak dostane nějaké základní trvanlivé potraviny. Funguje to většinou jednou týdně. Když tam člověk přijde poprvé, tak nemusí mít vůbec žádný potvrzení, ale když už tam jde podruhý, tak potřebuje mít potvrzení, že spolupracuje s nějakou neziskovou organizací, anebo si pro to potvrzení může přijít na sociální odbor. Není vůbec žádná ostuda do potravinové banky přijít. Je to někdo, kdo nám může podat pomocnou ruku a my ji můžeme využít. Ceny potravin hodně vzrostly a je fajn, když nám někdo jednou týdně může vypomoct. A když ta pomoc tady je, tak je hrozná škoda ji nevyužít. Ale Marku, existují takový lidi v celé České republice, kteří nemají ani ten domov, ani tu střechu nad hlavou. Jsou nějaké možnosti, kam můžou jít, kde můžou požádat o pomoc, kromě toho, že můžou přespat na azylovém domu Armády Spásy? Ano, jsou tu ubytovny a noclehárny.
Často ale nejde o to, kde složit hlavu. Pro tyhle případy je tu celá řada neziskových organizací, například jako doma. Armáda spásy Diakonie nebo Charita. V každé akci na vás najdou čas a poskytnou vám základní sociální poradenství. Každému, kdo má takové problémy, bych doporučil tam zajít a vysvětlit jim svoji situaci. To bylo pár tipů od nás a to, co jsme nestihli, najdete na novém webu mýdomov.cz. Skoro v každém městě v České republice najdete lidi a organizace, který vám moc rádi pomůžou s vaším problémem, anebo ho s nima můžete minimálně sdílet. Nebojte se říct o pomoc, pomáhat je normální.